Zpěvačka Marika Gombitová se chystá do Prahy. To je skvělá zpráva pro fanoušky. Marika totiž pořádá v České republice dva obří koncerty. No tak zjistíme podrobnosti. Už za chvíli. Marika Gombitová je naším ranním hostem na telefonu. Sobotní ráno na Impulzu za 4 minuty 4:10 na našem telefonu zpěvačka Marika Gombitová. Mariko, vám přejeme krásné ráno na Slovensko. Krásné dobré ráno i vám. Jaký máte plán na dnešek, na sobotu? No, dnešný deň bude takzvaný baliaci. Balíme sa zajtra sa s mojím tímom, už presúvame do Prahy. Takže máme tu veselo, moji psičkovia to tiež prežívajú. Poskakujú a občas si láhnu aj do kufra, takže takto. Vy máte před sebou dva koncerty v pražské O2 aréně, jeden 16. a druhý 30. ledna. To budou mít ty koncerty stejný program, a nebo divák, který přijde na ten první koncert, bude moc vyrazit klidně i na ten druhý a zažije něco nového? Těším se, velmi se těším, že se to vypredalo teda, a chceli jsme, aby mali moji fanoušikovia možnost si vybrat dátum, který jim vyhovuje, a výjsť im takto v ústrety. Zároveň, aj keď sme robili nejaké koncerty šnúry, každý koncert bol iný a my reagujeme na publikum a vznikajú odlišné situácie, čo je to, čo ma na koncertovaní baví. Mariko, když sme u té Prahy, jezdíte do ní ráda? Ja Prahu milujem. Veľmi mám ráda prechádzky v aute nočnou Prahou. Veľmi ma to dobíja, asi takto. Až bude konec ledna, koncerty v O2 aréně za vámi, máte už nějaké další plány? Tak vo februári budem nahrávat dve nové pesničky v štúdiu, nahrávať co, a premiéru budu mať už teraz na koncertu v O2 aréně a budu ale v koncertnej podobe, takže zatiaľ toľko. My vám přejeme, ať se oba koncerty povedou v pražské O2 aréně. Ten první proběhne 16. a ten druhý 30. ledna. Přejeme hodně zdraví a pohody a děkujeme. Já tady z toho želám veľa zdraví a šťastí a lásky a na viděnou, naslyšenou. Majte se krásně všetci. Zdravíme Radio Impuls. Pa, pa. Ahojte. Zpěvačka Marika Gombitová.